začít naši prezentaci netradičně. Proto jsme vám pustili na začátek pár statistik, ze kterých jste mohli zjistit informace, kolik utrácí lidé za sportovní potřeby, třeba jako takové batohy, kolik studenti přečtou knih, jak tráví svůj volný čas. Tak jsme vás chtěli něco evokovat, abyste si taky zkusili třeba uvědomit, jak vytrávíte čas, za co utrácíte peníze. Takže snad se nám to podařilo. Kde tady jsme? Náš projekt se nazývá Lilliput a slovy našeho pana mentora Schwarze jsme, já to přečtu, abych to nepopletla, jsme průvodci do fantazijního světa literatury, zhmotněného v krajinných a personálních reáliích. Takže takhle bychom se mohli prezentovat slovy pana mentora. Ovšem, my jsme se nechali trošku inspirovat Gulliverovými cestami a také náš název je akronymem slov lidé, literatura a putování. Takže tohle je Lilliput. Nyní bych vám představila náš tým. Náš tým je teda se skládá z 5 lidí. Tady vidíte Míšu Sedlákovou, já jsem Martina Snížková, tady máme Mirku Tichou, Tomáše máme schovanýho v batohu a Kája Žáloková už nám tady prezentovala. Jo, ještě bych vám řekla teda, že asi jste si všimli, že jsme poněkud genderově nevyrovnaní, ale jako nemusíte se bát, se o tom a postaráme. Naším cílem je prosadit nový typ zážitkové turistiky, a to konkrétně literární turistiky, která má spojit poznání a zábavu a touto formou i pokračovat. Rádi bychom nejdříve prozkoumali Jihomoravský kraj a pokud budeme slovy ředitele z Policky boží, tak expandujeme i do dalších krajů a doufám, že se nám to povede. Naším dalším klíčovým, naší další klíčovou aktivitou jsou webové stránky. A na těch stránkách naleznete potom samotné výlety, trasy, které zpracujeme, takže budete moct sami chodit na výlety, ale budeme i my pořádat samotné výlety, které se budou po zajímavých trasách, literárně zajímavých, pardon. A doufám, že ty výlety pro vás budou zábavné, my se tak budeme snažit je tvořit, budeme tam mít přidanou hodnotu, budeme dělat výklady, ale budeme třeba i číst z knížek. Naše cíle jsou nemalé, ale jelikož nám tato turistika schází, tak se budeme snažit to nejlépe, co nejlépe prostě udělat a prozkoumat tyto možnosti a poskytnout vám to. Pro koho to děláme? Pro studenty Masarykovy univerzity, protože jedním z důvodů je, že na Bohemistice už něco podobného funguje, ale tam ty výlety dělají jenom jednou za semestr a to si myslíme, že je málo a my bychom těch výletů chtěli určitě udělat více a chtěli bychom je nabídnout všem studentům Masarykovy univerzity, protože si myslím, že ten zájem bude i u těch více studentů, než jenom u studentů Bohemistiky. Dalším důvodem je, proč jsme si vybrali studenty, je, že jsou skvělí a boží a vůbec, co si o vás myslíme, tady vidíte na slajdu. A taky jsem chtěla dodat, že studenti jsou skvělou skupinou pro experimenty, ale zároveň už jsou to lidé, co vědí, co chcou a dokážou se proto natchnout. A to my potřebujeme. Jak Martina mluvila o webových stránkách, tak náš web najdete na www.liliputování.cz. To je náš web, teď ho vidíte. Už tam najdete základní informace, v sekci o projektu jsou informace o nás, v sekci výlety budou vždycky základní informace o výletech, budou tam fotografie, mapy, bude tam popsaná trasa. V kontaktu je náš e-mail a náš Facebook. Když si jdeme na stránkách o něco níž, tak tady najdete vždycky hlavní aktualitu na webu. Momentálně se jedná o pozvání na výlet po stopách Jiřího Mahena, který pro vás momentálně chystáme. Tento výlet se bude konat 12.12.2012. Je to takové hezké datum.
A pro nás je to hlavně datum toho, že je to 130. výročí narození Jiřího Mahena. Takže chceme připomenout jeho osobnost, jeho památku a jeho působení v Brně si chceme připomenout. Výlet budeme průvodcovat my sami, protože čteme literaturu o něm a bude to za doprovodu nás. Budeme začínat ve 14 hodin u Mahenova divadla a budeme pokračovat přes střed Brna a skončíme v Masarykové čtvrti, kde budeme mít zajištěnou prohlídku Mahenova památníku, který vlastně patří ke knihovně Jiřího Mahena. Abyste se mohli našeho výletu zúčastnit, je potřeba registrovat se, abychom měli informace o tom, kolik účastníků budeme mít, protože momentálně, nebo chceme to mít takovou hranici 30 lidí, protože nevíme, kolik vás zatím zvládneme. Takže těch 30 lidí je momentální hranice. V registraci stačí vyplnit jméno, e-mail, telefon nám dávat nemusíte, ale klidně můžete. Stačí opsat slovo a poté se přihlásit. Tak počkáme na vyplnění registrace. Jirka nám sděluje telefonní číslo. Tak a takhle jste se právě zaregistrovali na náš výlet. Jakmile jste se zaregistrovali, tak se vám ozveme co nejdříve, abychom vám tu registraci potvrdili a vy už se můžete těšit na náš netradiční literární Ano, a my jsme si pro vás nachystali vlastně takové krásné pozvánky. A ty teďkom holky rozdají, abyste věděli o nás i jakmile skončíme, abyste o nás pořád věděli a měli nás v paměti, že se něco takového bude konat. Tady vidíte ještě jednou naše pozvání. A tímto vám budeme děkovat za pozornost a jestli máte na nás nějaké otázky, tak se klidně ptejte. Ano, a tady vidíte Toma, jak ho opravdu neutiskujeme. My ho máme rádi.